Zdravím vás, přátelé, tohle je video na prosinec roku 2025. Ve videu řeknu něco o důležitých nebeských událostech, pak řeknu, co novoluní přináší každému znaku zvěrokruhu, to bude v druhé části videa, a na konci budu oznámení o veřejných přednáškách v Praze, Bratislave a jinde, hlavně od ledna. Pripomínam, že táto videa prinášajú inspiraci k pochopení toho, co se nám deje, nepředvídají události. Myslím si, že se skrze dnešní modernou astrologii máme bavit o dispozicích a je na každém, jak ty dané dispozice bude integrovat. Takže snažím se, jak víte, nepredpovídat, ale i když to analyzuji, když mluvím o těch nejakých událostech celestiálnych, tak my vždycky môžeme tak nejak odhadnúť, co by mohlo byť, nebo ktorí sú vzorce v dispozícii. Takže vždy niečo víme, i když je jasné, že nejaké predpovídanie na 100% možné není, a to je dôvod, proč tohle nedielam vôbec. Takže 5. je úplne k blížencích a 20. je novoluní ve Strelci. Slunce je do 21. ve Strelci, poté v Kozorohu, Merkur je do 11. ve Štíru, poté ve Strelci, Venus je ve Strelci do 24. poté v Kozorohu, Mars je ve Strelci do 15. poté v Kozorohu, úplne, teda Jupiter je v Raku, teda v Krábu, teď retrogradný, to víme, on je od minulého měsíce retrogradný, Saturn je v Rybách, Uran je retrogradný v Bíku, Neptun je od 11. direktný v Rybách a Pluto je ve Vodnáři. Řekneme si něco o tom úplňku. Úplník je 5.12. blížencích na 13. stupni. Končí to, co jsme začali na konci května tohoto roku. Třeba si někdo chce spočítať, co začínal túhle dobu, zvlášť pokud je pro něj důležitý samé znamení blíženců. V oblasti financí a podnikání se odehráva teď určité drama s tím úplňkem, nicméně je tam hodně harmonických aspektů, naznačující úspěšné dokončení jedné fáze, takže je to relativně dobrý úplněk. Ačkoliv je znamení blíženců pod vlivem živlu vzduchu, toto novoluní přináší bohaté a harmonické pocity. Právě pracuje s citama, víte, což není vždycky, když máme úplněk blížencích. Dále, tí, ktorí sa starajú o svoju duši, budú ovlivnení šťastnými aspekty, ktoré tady prináši Jupiter, teda náš guru. A to je ten, ktorý nás vede a ktorý nám daruje dary, ktoré sme si zaslúžili. Pripomeňme si, že Jupiter je dharma, teda cesta, a v tom slovičku dharma je ten dar, ktorý dostávame, když sme na svojej ceste. Během prosince je mnoho obtížných ale aspektů. Již 8. je například kvadratúra Saturna Marsu, což je velice náročný aspekt. Tak násilnej, napiatej, nepříjemnej, kde se môžeme očakávať, že bude nejaký obrovský nátlak na lidech, nebo je to i na svetové úrovni. 14. je třeba kvadratúra Marsu a Neptunu, taky velice nepříjemné. Prináši zmatek, tajemný práce, tajemné zavíranie lidech, tajemné zavíranie pravdy pred očima lidech, jo, různé takové nepříjemnosti. To vše naznačuje bod zlomu ovšem, který ukončí jeden starý model, podle kterého jsme v posledních letech žili. Vedoucí představitelé Evropské unie chtějí válku, mnozí z nich sú ovládaní neofašistickou ideológií. Bohužel mnozí pořád nechápu, ale evropští politici pracují pro ty skupiny, kterým nikdy není dost a který se každou chvíli, myslím v dějinách lidstva, zase objeví a zase provádějí ty stejné věci, víte, na co myslím. Nebudu tady úplně všechno říkat tak, jak to má být, protože mi stejně YouTube bere zhledy a chci říct, co je, jo? Takže musím trošku takhle zamumlat sem tam něco. V Rusku sú ty stejné skupiny, ale aspoň tam existuje neofašistické hnutí,
což tuto zemi opet stavi do situace kdy budu muset bojovat proti této ideologii, co jsme už pojmenovali. Ten odchod Saturnu a Neptunu ze znamení ryb bude pro Rusko klíčovou událostí v dalších měsících, to je 2, 3 až 4, 5 měsíců třeba, musí se trošku zaběhnout ta nová energie, když Saturn a Neptun odejdu ze znamení ryb, že jo? A tam se ukáže, zda jsou schopni znovu bojovat proti šílené ideologii, neofašistické řekneme, nebo nejsou, myslím, že jsou a že to je v podstatě takhle nějak vedeno, ovšem z ještě nějakého vyššího místa. Slunce a planety tranzitující znamením Střelce tvoří kvadraturu se Saturnem a Neptunem, které jsou v posledních stupních ryb. Nejvíce to pocítíme během posledních 10 dnů prosince. Jsou to ty vzácné kombinace, které se budou opakovat až za 160 let. Víte, to jsou tak výjimečné tranzity, které teď tady máme. Bohužel prosinci se nejedná o harmonické aspekty. Naopak varují před hlubokými konflikty, které jsou produktem lži hypnotizujících mas, lži, které vyvolávají hypnozu mas, jsou produktem manipulací, které zažíváme přes internet a prostřednictvím různých těch věcí, které jmenujeme moderní technologie, které se hodně používají teď. Upozorňuji také, že na YouTube, to jste asi viděli už, je stále méně a méně lidí a je více umělé inteligence, která si vytváří vlastní kanály a vlastní obsah. A my už dlouho víme, že probíhá ten boj o lidský mozek, nebo můžeme říci boj o lidské vědomí, stará terminologie by řekla boj o lidskou duši, takže to je to, co my teď žijeme a to je to, v čem je to obrovské napětí. Proč je důležité zeptat se udržovat lidé ve stavu nevědomí a nevědomosti? No, ve skutečnosti lidé nežijí v nevědomosti a nejsou bezvědomí, právě znalosti, které dostávají, jsou modelované médií a internetem, takže takhle je právě modelované její vědomí. Mnoho lidí, kteří věří na stejnou věc, vytváří právě určitý egregor, což můžeme říct určitou energii tvoří. Takže skupina lidí, která věří v jejich příběh, těch ze zhora, podporuje ten její příběh svoji vlastní energii. Jo? Chápete, o co jde? Podporuje na energetické úrovni. Proto jsou ty lidé tak důležitý. Jinak by ty blázni, kteří chtějí vládnout světem, by se vůbec nevěnovali bláznivým zprávám, falešným informacím, kdyby tu energii lidé nepotřebovali. Ovšem, každý z nás si volí, zda uvěří oficiálním narrativům nebo ne, a i ty, kteří to tvoří, oni, volí svůj vlastní osud šířením lži a týma manipulacemi a válkama a všem, co dělají. Dále je pravda, že každá volba, kterou děláme my nebo kdokoliv, je v podstatě v pořádku. Víte, to je zajímavé, protože každá volba něčemu slouží. Něco se někdo učí skrze danou volbu. Ale zajímavé je to, že každá volba má důsledky. A tomu budeme i nějaký svědkové v dalších měsících. Vezmeme si například fakt, že se vytvořil takový jeden vzorec, ve kterém by člověk měl být neustále zadlužený. Bez ohledu na to, zda se jedná od jednotlivce nebo se jedná o státy dokonce, všechny musí být zadluženi. A to má svoje důsledky. Teď se dostáváme do fáze, kdy může prasknout ta úvěrová bublina a něco bude, že jo? Něco v nějaké formě se musí odehrát ohledně ty bubliny. Vy se možná teď ptáte, zda je možné zase se tomu vychnout, jak to už bylo, třeba i v roce 2008. Samozřejmě, že je, víme, že jsme řízeni kvantovým počítačem, takže vždycky je možné zmačknout nějaké tlačítko, naivně řečeno, a změní se stav věci, ale i to má důsledky, víte. A my nějakým důsledkům toho, co se odehrávalo předtím, musíme teď čelit. Takže prosinec a dalších 6 měsíců přinesou důsledky toho minulého chování a je to v něčem i jedinečné, to, co se teď bude odehrávat.
Merkur inak v prosinci vychází ze svého stínu, je to 17. prosince, a od té doby se navazuje trošku lepší komunikace, zlepšuje se obchod, svet je trošku dynamičtější, takže my máme i ten takový odlehčený element s tím Merkurem, ovšem Merkur není moc důležitý, on je důležitý pro nějaké jednoduché každodenní věci. Dále bychom taky mohli říci, že prvních 3 týdnů prosinci nesou i nějaké nadšení, protože jsou Slunce, Venuše a Mars ve znamení Střelce, což je znamení štěstí. Jsou sice tam ty kvadráty, ale mají to nějaký svůj entuziasmus. Jupiter je, pozor, retrogradný v tom měsíci, a to je tak až do března příštího roku, což je trošku výzva, jo? Ukáže se s tím Jupiterem, co potřebujeme k tomu, abychom se cítili emocionálně stabilní a měli klid, ale protože ho nemáme, v tu dobu ho tolik nemáme, tak ho hledáme. Dále se prehodnotí postoj k domovu a rodine, víte, to teď může mít něco s tými úvěry. Dále se ukáže, že ti, kteří chtějí zakládat rodinu nebo řešit nějaké rodinné otázky, taky mají nějaký zádrh nebo nějaké dilema. A prostě ta revize furt přichází. My jednu dobu žijeme v nečem a potom musíme to prehodnotit. Což vždycky učí ty retrogradní planety. Takže to bude období na tom, s Jupiterem někdy takhle do půlky března. A to je v pořádku, víte. Všechno to je v pořádku, všechno, co se děje, má smysl. Jenom je lepší, když je Jupiter v raku, teda v krábu, ve svému znamení, kde je v exaltaci, a když není retrogradní, je lepší direktní. Když je retrogradný, trošku se chová, jako kdyby byl v kozorohu. Teda on ztrácí tu svoji velkorysost. 20. prosince je to novoluní ve Střelci na 28. stupni. Tuhle dobu Slunce a Měsíc tvorí konjunkci s Venuším, Merkurem, který jsou ve Střelci. Ale ten Merkur není samotný, teda Merkur je ve Střelci, ale není ovlivněn konjunkcí, on je jenom blízko. Takže Slunce, Měsíc a Venuše jsou tady ve hře. Mars je také pobliž, ale řídím se pravidlem z Jotišu, že pokud je planeta blízko, ale ne ve stejném znamení, takže nepatří do té konjunkce, a Mars je už ve znamení Kozoroha, takže neberu ho v úvahu. A za tu dobu se objevuje kvadratura se Saturnem a Neptunem v rybách, který jsou v posledních stupních ryb, víte, to je ta zajímavost. S tou situací je velice obtížné vymáhat dluhy, a dluhy jsou jedním z hlavních témat západní společnosti teď, které ale ovlivňují další části globální vesnice, v které žijeme, jak se to říká. Příštích 6 měsíců dosáhne ta otázka vymáhání dluhu, nebo eventuálně těch nějakých půjček, který někdo má, dostane se nějakého kritického bodu, jak jsme už i řekli. A samozřejmě ty takzvané úspěšné bohaté země si svoji ekonomiku ten ničí, protože jsou nějakému tom dystopické fázi, teda ničí si ekonomiku z nějakých politických důvodů, a to jenom usnadňuje konsolidaci zbytku světa. A samozřejmě víme, že to je vedeno z těch nějakých dalekých plutokratických kruhů a že se jedná o přechod k novým centrum moci, a tento přechod teď vstupuje do svoje velice významné fáze. Vládcem tohoto novoluní je planeta Jupiter, který, jak víme, je v krabu retrogradný, teda jakmile retrogradně hová se jako kozorohu, zdůrazňuje problém. Je však zajímavé, že ten Jupiter má nějaký dobrý aspekt, hlavně k Saturnu a Neptunu. Může to znamenat, že nějaké šťastné řešení může existovat, nikdy není všechno ztracené, víte, vždycky se může daná energie i v dobrém zpracovávat, i když je náročná. Ale uvidíme, jo, všechno ostatní říká, že problém je velký. Uran je na novoluní na posledních stupních Býka, to znamená, že nás provádí dalších půl roku Uran Bíku na základě toho novoluní, i když už v dubnu Uran vystoupí ze znamení Bíka. Ale my se nezbavíme nějak ty staré energie. Furt si to neseme půl roku, víte. My jsme sice dosáhli nějakého bodu kulminace a konec se blíží, ale to se všechno táhne. Ovšem nemůže to trvat moc dlouho. Samozřejmě
Toto novolunje ne symbolizuje jen dluhy a problémy ve finančných oblastiach a oblasti hodnot, ale prosím vás, ešte sa týka talentu, schopnosti a vztahu. Nastáva chvíle, kdy se mnozí budú ptát, zda udržovať staré vztahy či nikoliv, a to zvlášť pracovní vztahy. Zadelať něco úplně jiného a využiť nejaké možná iné schopnosti vlastní k vydelávání peněz a k seberealizácii. Samotní strelci, a to zvlášť strelci posledního dekánu, teda lidé, ktorí mají slunce, ascendent, eventuálně lunu na posledních stupních strelci, reši to, o čem mluvíme více než ostatní. Jejich tématem bude pro dalších půl roku objevovanie nových talentů a nových hodnot. Takže tak, jak sme teď řekli, co očekáva strelce dalších půl roku, řekneme si to i pro všechna iná znamení zvěrokruhu. Teď říkám něco o tom novoluní ve strelci pro všechna znamení, protože sme u konci roku, takže to novoluní ohlašuje události nadcházejících měsíců a vy budete právě vědět, když si to řekneme, s jakou energií vstupujete do toho nového roku. Teď není důležité, že ten 1. leden neznamená vůbec nic, že nic v kalendáři nebo na nebi nezačíná 1. ledna, to nebereme v úvahu. Důležité je, že novoluní určí nějaké události na dalších 6 měsíců. Takže kozorozi. Kozorozi mají tohle novoluní ve 12. astrologickému domu. Môže byť, že majú mnoho tajemství, ale i to, že je od nich samotných něco hodně skryto, co se týká vztahu, partnerství, penězu, nebo se týká toho, co si doteď vážili, něco, co bylo pro nich hodně důležité, dávali to na prvním místě. Ohledně toho se teď něco odehrává a je to nejak i schovano. Ještě ani samotný kozorozi neví, o co přesně jde. Doufejme, že si to uvědomí a že začnú lépe vyjadrovať svoje myšlenky a nebudú tolik ani sami schovávať něco. Teda, co je téma kozorohu? Téma kozorohu je verbální komunikace. Schopnost verbálně, prostě normálně vyjadriť svoje myšlenky. Vodnáři mají novoluní v 11. domu, teda jejich spôsob, jakým spolupracují s lidma na různých projektech, možno v různých organizáciách, im tež neprináši tolik peniaz ani respektu, kolik by si přáli. Možno sú i vztahy s přáteli trochu ohroženy, je treba je spracovávať. Takže čím sa bude zabývať vodnář, když shrneme všechno, mají se zabývať vyššími cíli, svými vlastnými vyššími cíli, nerešiť tolik peníze a umieť i mávnout na to, co o nich říkají jiní. Pro ryby tohle novolunie na samotnému konci 10. domu. Zatímco Saturn a Neptun opouštějí její znamení, což je bingo. Takže ryby začínají jakoby nový život, jo? Ale mnozím není ještě vůbec jasné, co budou dále dělat a na co mají zaměřit svoji pozornost, nebo není ani jasné, co chtějí v příštích letech dosáhnout. Aspoň jedno je tady jasné a to je, že sú poslední fázy nečeho a musí si ešte trochu počkať. Takže jej téma dále je trpělivost. Proberana novolunie v 9. domu. Je to velice příjemné. Třeba je pro ní dobře, aby se setkali, aby akceptovali svoje osobní vize. Takže potkat se s vizemi. Rozšíriť si svoje obzory. Môže to byť cestovaním, studiem nebo nečím iným, ale hlavne rozširovať. Kvadratúry ale naznačujú, že berani nejak odmítají vidieť šťastné okolnosti, ktoré im Bůh dáva, nebo im univerzum dáva, takže jej téma bude prijetý bez výhrad nebo bez tí nedôviery, teda prijatý s dôvierou. Bík má to novoluní v 8. domu, na konci 8. domu a tvorí se kvadratúra s planetami, ktorí sú v 11. domu. A za tú dobu je Uran na posledních stupních Bíka.
Po další půl roku budu stále žít pod vlivem starých událostí a bylo by pro mě mnohem snažší přijmout, že něco nenávratně odešlo a mají se zvyknout na novou situaci, která se v nich konec konců už dlouho váží a která přináší svobodu. Není to krásný? Osvobození. Takže co se učí bík? Učí se loučit se s něčím velice velkým, neříkám nic o tom, co to je, pro každého něco jiného, a akceptování svobody. Pro blížence je toto novoluní v 7. domu na samotnému konci a je kvadrature s planetami v 10. domu, takže se může zdát, že ostatní lidé nebo partner a partnerka jsou nějakou překážkou dosažení cílu nebo dosažením většího úspěchu v životě. Zde člověk musí být velice opatrný, protože 7. dům odráží jeho stínové vlastnosti. Teda to, co předáváme, co si projektujeme na druhý, to jsme vlastně my. Takže co je téma blíženců? Téma blíženců je sebepřijetí. Pro kráby toto novolunie na konci 6. domu. Takže kráby mohou mít pocit, že hodně pracují a nedostávají to, co chtějí. Potřebují být denně trochu jinak organizovaní, nemusí běhat za každou práci, která se objeví, a pokud slouží druhým, je to v pořádku, ale měli by to dělat s větší úctou k sobě samým. Teda její téma je sebeúcta. Lvi řeší svoji kreativitu, nějaké investice, nějaké peníze a možná se sami s tím neporadí, ale nejsou připraveni požádat o pomoc. Prekážky se také objevují v milostných vztazích nebo ve vztazích s blízkýma lidma. Možná kvůli nedostatku důvěry. Takže co by mohla být téma lvům? Řekněme eventuálně téma jejich je důvěra. Dále pány mají novoluní ve 4. astrologickému domu, teda skrze rodinné vztahy nebo jednoho z rodičů se učí vůbec rozvíjet vztahy s lidma obecně. Neměli by soudit jiným, je lepší přijmout i takové, jaký jsou a pochopit, že všechny máme své vlastní překážky. I ty sami pány mají svoje vlastní překážky. Teda její téma je porozumění druhým. Váhy mají novoluní v 3. domě a je v kvadrature samozřejmě ty všechny planety s planetami v 6. domě. Otázkou je, zda škody zdraví hodně pochybů, mluvení, hodně aktivit. Nebo je možná čas zacházet s prací jinak a vytvořit si jiný denní režim. Tak nebo jinak váhy mají za svoje téma zdraví a dejme tomu relaxaci. Štíry mají novoluní v 2. domu a planety jsou v kvadrature k planetám 5. domu. Možná finančně vyčerpávají děti, nebo ty, které milují. Nebo si jich možná neváží ty, kteří jsou jim milí, nebo jsou jim srdcu milí, jak se to říká, nevím. Může taky být problém v tom, že se jim nedarí prodat to, co vytváří a vytváří to s velkou láskou. Nebo otočit peníze tak, jak by si přáli, tak chravé a jednoduše. Takže to úplně nejde. Tématem je tady láska a stanovení hranic ve vztahu k jiným, eventuálně hranice nějaké musí být nastavené i k penězu. A to je prozatím vše, co jsem vám chtěla říci v prosincovém videu. Dále prosím vás něco řeknu o přednáškách, veřejných akcích, které budou dále, hlavně v lednu. A prosím vás, všechno to samozřejmě najdete i na stránkách symbolického myšlení, takže tam se koukejte pro detailní informace. Takže nový rok 2026 bude ten další neuvěřitelný rok. Já o tom budu mluvit veřejně, ale budou videa na YouTube, jako obvykle, o tom, jak ten nový rok vidí západní astrologie a čínská tradice a čínský, i feng shui, že? Tak jak to dělám každý rok.
No, ale budeme o tom mluviti spolu na verejných prednáškach, takže v Praze 22. ledna budeme mluviti o astrologickému roku z hľadiska západní astrologii a 5. února v Praze budeme mluviti o novém roce z hľadiska čínskej astrologii, čínskej filozofii 5 elementu a z hľadiska feng shui. Tentokrát se potkávame Lavce, ne v Maitreji, protože Lavka je větší. V Bratislave bude to samé. O novém roce z hľadiska západní astrologii budeme mluviť 29. ledna a z hľadiska čínskej astrologie a feng shui, z hľadiska teórie 5 elementu, budeme mluviť o novém roce 30. ledna. Potom ešte 11. února bude stejná prednáška ako v Praze, teda nový rok z hľadiska západní astrologie v Mladé Boleslavi. Tam je organizátor Galerie pod Vieži, tak se budete jim obracet, když jde ostatní přednášky, budete se furt obracet na můj e-mail pro prihlašovanie. Dále v lednu proběhne ešte dvouvíkendový kurz změna kódu, to je ten druhý náš víkend, to byl dvouvíkendový kurz. První víkend sme se učili v listopadu, druhý víkend bude od 10. do 11. ledna a prosím starí praktikanti, ktorí chtějí cvičiť, ať přijdu cvičiť v nedeli, to je 11. leden. A hláste se prosím na můj mail, pokud máte zájem. Dále prosím vás, pokud si přejete koupit svazky symbolického myšlení do Vánoc, prosím objednejte si co nejdříve do 5. prosince. Protože potom dále prosinci nebudu posílat svazky, ale dále prosinci můžete zakúpiť svazky v tom obchode v Maitreji, to je Týnská ulička 6 v Praze. Adresa je uvedena, myslím, i pod tým videem níž. Jo? Takže samozrejme, pokud máte zájmy o iné svazky, vyšli sú v srbštine, v češtine, v angličtine, možno niekto mluví tí jazyky, tak všechno môžete objednať do Vánoc ešte, ale prosím, co nejdříve. Dále budú brzy horoskopy na rok 2026 pro každé znamení zvierokruhu, tak jak to dělám každý rok, budú na stránkach symbolického myšlení, môžete si je zakúpiť a dívať sa online, na mobilu nebo na počítači. Myslím, že tam budú kolem 10. prosince. To dělám tak, jak víte, že je zvláštny video lekce pro každé znamení a chci tady říci, že je ešte více platiť tí horoskopy pro váš ascendent, než pro vaše znamení. Takže pokud ste pána štír na ascendentu, spíš bude pro štíra, to, co si máte kúpiť a poslechnúť, ale pána také platí, jenom trochu do menšej míry. Kdo umí, môže to sledovať i pro svoju lúnu. Má lúnu třeba v raku, kúpi si horoskop pro lúnu v raku a sleduje tohle. No, ja nejvíc doporučujem lidem, aby si kúpili 2 horoskopy pro svoj ascendent a svoje znamení a aby to nejak potom propojili. Máte prístup k tým materiálom, co si zakúpite celý rok, takže i během roku se tomu môžete vracet a zrovnu si něco srovnat ve hlavě. Tí horoskopy sú nahrávané tak, aby vás inspirovali, prosím vás, to není viečná pravda. To, o čem se tam říká, to je obecné pro všechny, a vy musíte ten výklad preložiť do svojej situácie, do jazyka svého života a vidieť, co si z toho pro sebe môžete vytáhnuť. Inak na stránkach symbolického myšlení sú i ďalší seminári, kurzy, videolekce. Chci říci ešte, že tam je jedna videolekcia o Saturnu, ktorý tranzituje skrze znamení Berana. A to je jedna videolekcia pro všechna znamení zvierokruhu. Sledujme vždy Saturna, protože tam, kde je tady tá planéta, tam se nejvíc učíme. Dokonce, on je dôležitý, protože tam, kde je, on nám říká, sklízíš to, co si zasel. A musíme vedieť, co to je, že jo. Na stránkach je také i stará videolekcia o Saturnu v tranzitu skrze znamení ryb. Pokud máte planety v rybách, nevíte, o co šlo za tých 2,5 roku, môžete si kúpiť i tohle video a na zpátek takhle si srovnat ve hlavě, o čem to právě bylo. Nebo ešte je, ale krátku dobu. Na webovkách je dále jedna zvláštna videolekcia o zatmieních a
a tranzitu lunárních uzlů, které se teď odehrávají na ose ryba pána. V roce 2026 sú ešte velice silná tá zatmenie na ose ryba pána, takže to je taky jedna videolekcia pro všechny. A během roku 2026 bude i nová videolekcia o tých zatmeních na ose vodnář lev. Taky pro všechny znamení jedna, takže tam se najdete a uvidíte smysl tých zatmeních. Sú velice dôležití pro lidé, ktorí sú na duchovní ceste. U mne si samozrejme môžete objednať konzultace osobní, berte na vědomí to, že se zabývam osobním rozvojem, sebepoznáním, astrologickou psychologií, duchovní astrologii, teda nezabývam se klasickou astrologií a neříkám lidem, co se jim stane, protože nemám tušení, co se jim stane, protože věřím na to, že my můžeme mluvit o vzorcích a jak daný vzorec někdo použije pro sebe, to je na něm. U mne sa môžete objednať také na konzultácie na základe zmieny kódu. Tú techniku zmenu kódu učím, že môžete chodiť na kurzy a môžete prísť ke mne na osobní konzultácie, kde bychom sa zabývali jedným tématem, ktorý vás trápi. Môže byť to cokoliv, jo? Boli vás hlava, nebo nemáte peníze, nebo nemáte partnera, nebo vás trápi deti, nebo neviem co. Jakýkoliv téma, ktoré sa objaví, sa môže spracovávať s pomocí techniky změna kódu. Není to zázračná technika, která umožní, aby to všechno hned zmizelo, víte. Některé věci nám zmizí hned, některé věci zpracováváme léta. Takže cokoliv bylo, je jasné, že my máme techniku jednu, a tak já dělám tu jednu, že, ale jsou i jiní, které nám umožňují být vědomější, jo, a pracovat na sobě, jak se říká. Tak pokud se vám tohle video líbilo, lajknete prosím, prihlaste se na můj kanál, já vám moc krát děkuji předem. Prej ve všem štěstí, chválme Boha a učme se prosím vás a děkujme Bohu za všechno, co nám dává a co se nám děje, protože všechno má nějaký význam. Těším se na vás a brzy na viděnou.